V rámci letošního cvičení Safeguard Temelín 2014 se na ochraně jaderné elektrárny podílely dvě jednotky pěších rok aktivních záloh, a to z Krajského vojenského letectví České Budějovice a Krajského vojenského letectví Pardubice. Ochranu vzdušného prostoru zabezpečovala jednotka 25. protiraketového pluku. Letošní ročník cvičení byl specifický tom, že cvičili najednou dvě pěší roty aktivních záloh pod jednotným velením, což sebou přineslo samozřejmě výhodu sdílení zkušeností, sdílení postupů při řešení taktické činnosti. V letošním ročníku cvičení jsme měli spoustu nováčků, jak ze strany KVV nebo aktivní zálohy u KVV Pardubice a České Budějovice. Jsem rád, že nováčci se svojí rolí vyrovnali se ctí a že byli vlastně na stejné úrovni z hlediska výcviku jako jejich zkušenější kolegové. Nacházíme se v prostoru jaderné elektrárny Temelín při cvičení Safeguard 2019. Kdy jednotka protiletové raketové baterie KUB cvičí ostrahu vzdušného prostoru bráněného objektu. 251. oddíl zde disponuje technikou posílenou baterií 2K12 KUB, která se skládá z naváděcího řídícího radiolokátoru a čtyř odpalovacích zařízení a místa velení baterie.